Obyvatelům Plzeňského kraje se příchodem nových jízdních řádů výrazně zvýšil komfort při cestování vlakem. Od neděle 12. prosince začalo brázdit zdejší železnici dalších 11 jednotek Regiopanther. Jsou to vlaky, které v Plzeňském kraji jezdí, bude jich tady celkem 24. A těchto nových 11 jednotek bude jezdit na lince Klatovy, Plzeň, Berou. Jsou to nové nízkopodlažní vlaky elektrické, do kterých se velmi dobře nastupuje, jsou vybavené klimatizací, zásuvkami, Wi-Fi, jsou připravené na přepravu vozíčkářů, kol, kočárků, takže to vybavení a ten komfort je ten nejmodernější, který je možné na české železnici potkat. Kromě toho začaly do Plzeňského kraje zajíždět i z Brusu nové Interjety. Což jsou dálkové vlaky typu Railjet, které provozujeme nyní mezi Prahou a Vídní. A teď budou nově zajíždět i do Plzeňského kraje na lince Praha-Plzeň-Cheb a také na lince Praha-Ústí-Cheb. Postupně jich nasadíme do provozu 10 souprav. A jsou to vlaky dálkového typu, které jsou vybaveny nejmodernějšími technologiemi, například i bezdrátovým dobíjením mobilů nebo dobře signál propouštějícími skly, který umožní lepší telefonování v těchto vlacích. V Plzni zároveň vrcholí práce na nejnovější hale údržby Českých drah, která je přímo projektovaná pro kvalitní a především komplexní údržbu nejen moderních jednotek Regiopanther a Regioshark, ale i dalších vozidel depovaných v Plzni a na západě Čech. Hala bude disponovat 4 kolejemi o délce 100 metrů a dílnou pro opravu komponentů. My tam v tuhle chvíli budeme disponovat moderním vybavením, ať už tím máme na mysli nový jeřáb, pevné lávky, které umožní přístup ke komponentům umístěným na střechách jednotek, tak i lávky pohyblivé, s nimiž v části haly budeme plnit ty též úkoly, ale bude možné si je přistavit tak, jak skutečně údržba bude potřebovat. Dokončení celé stavby a předání do provozu se předpokládá v únoru příštího roku. Podobná opravárenská hala byla letos uvedena do provozu v Brně Maloměřicích a další se připravují například v Chebu, Českých Budějovicích, Havlíčkově Brodě nebo Olomouci.